Zastupitelstvo Rožnova pod Radhoštěm schvalovalo na svém minulém zasedání také změny územního plánu. Celkem bylo městu předloženo 38 návrhů na změny, 27 z nich zastupitelé doporučili ke schválení. U těch žádostí, které se týkaly té individuální zástavby nebo zástavby obytné, tam jsme se snažili vyhovět všem žádostem, které byly v podstatě přijatelné. V podstatě byly odmítnuty jenom ty žádosti, kde se jednalo o dost velký zásah do volné krajiny a které odporovaly v podstatě zásadám urbanismu. Jedno z přijatých rozhodnutí se týká i centra města. Územní rezerva tady léta počítala s možným propojením ulic Partizánské a Palacké. To je stav, který trvá už minimálně 20 let a v podstatě dá se říct, že další 20 let ještě nebudeme schopni tuto propojku zrealizovat, takže jsme diskutovali otázku, jestli má smysl se na tu podmínku vázat a blokovat toto území pro další rozvoj. Plán počítal se zbouráním Paláčkova mlýna a v další etapě také s vybudováním nového mostu přes Bečvu. Auta by tak přes řeku projížděla v těchto místech mezi společenským domem a knihovnou. Počítalo se s tím, že by tam byla vedena jedna větev dopravy, odvádění dopravy z městského centra. Nicméně, když zvážíme, že park je klidová zóna, bychom to touto komunikací rozdělili na dvě části, bylo by to asi docela nešikovné z hlediska jaksi občanské vybavenosti, tak i z hlediska rekreačního. Schválené návrhy změn územního plánu musí teď město připravit a projednat s dotčenými orgány, kterými jsou například Krajský úřad Zlínského kraje, sousední obce, odbor životního prostředí a další.